Kamarádi, sledujte Plevel se mnou a s Gábinou Gunčíkovou. Mě asi ještě uvidíte, ale Gábina vyhraje Eurovizi a odletí na intergalaktické turné, takže už ji neuvidíte nikdy. Takže v neděli v 8, v pondělí v 5, v úterý myslím ve 12. Asi. Je to tak? Je to tak. Vidíme se.